Dobrý večer. Ještě jednou moje jméno je Zuzana Kandidiota, pracuji jako právnička v Lize lidských práv, kde se mimo jiné zabývám i policií, hlavně tedy nějakými nezákonnými jednáními ze strany policie, zákroky, které zasahují do lidských práv. Vlastně Liga lidských práv je nezisková organizace, teď budeme slavit desetileté výročí a na začátku vznikla právě tak, že byly založené tzv. Občanské právní hlídky nezávislých pozorovatelů, které monitorovali policejní násilí na demonstracích, když to bylo zapotřebí. Teď už to naštěstí tak vážné není ta situace. Takže tehdy to byl vlastně základ té naší organizace, potom se naše činnost více rozvíjela, nyní tu policii děláme spíše jenom okrajově. Například jsme připomínkovali i spolu s Otevřenou společností pro polis nově vzniklý zákon o generální inspekci bezpečnostních sborů a vlastně ty naše hlavní připomínky, tedy ta, která byla přijata, byla právě preventivní úloha té nové inspekce, aby podobně jako ombudsman měla povinnost analyzovat tu trestnou činnost, přicházet s nějakými preventivními opatřeními a tak dále. To, co se nám nepodařilo prosadit, bylo to, aby inspekce se zabývala i trestnou činností strážníků, protože z hlediska občanů tam není rozdíl, jestli tu trestnou činnost páchá strážník obecní nebo městské policie nebo policista, protože občané to vnímají jakoby jeden sbor, takže je tam ta nebezpečnost toho trestného jednání podobná. Další věc, co se nám tam nepodařilo prosadit, a kdyby se nám podařilo prosadit, tak by tady pan Bílek neseděl. Chtěli jsme, aby tam nebyl v čele té inspekce bývalý policista, a to na základě zkušeností ze zahraničí, kdy právě se domníváme, že ten orgán má mnohem větší důvěru, když v jeho čele sedí někdo jiný než policista, někdo, kdo není spojen s těmi kontrolovanými subjekty. Já bych teda přišla k prezentaci. Omlouvám se za ikonku, ta se týká Evropské unie, ale je to jako na téma důvěra. Domnívám se, že co se týče budoucí důvěry veřejnosti v novou generální inspekci, tak samozřejmě je dobře, že je to nezávislý orgán. Je to formálně nezávislý orgán, prostě z hlediska systému je oddělen od ministerstva vnitra, od policie a od dalších těch bezpečnostních složek. Ale to, co je zásadní podle našeho názoru, tak je ta personální politika, aby ty osobnosti, které tam jsou v té inspekci, aby měly důvěru veřejnosti. V případě ombudsmana domnívám se, že to bylo jednoznačně splněno. Pan doktor Motejl měl obrovské charisma, důvěru veřejnosti, ale jestli to tady tak můžu říct, doufám, že pan Bílek neodejde. Já se domnívám prostě, že zde teď, jak je to nastaveno, ta inspekce, tak to důvěru nemá ani ze strany veřejnosti a už vůbec ne ze strany policie. Samotných. Podávala jsem žádost o informace vlastně na novou generální inspekci o tom, jakým způsobem byli vybíráni noví kandidáti a odpověď byla hodně netransparentní. Vlastně kritéria se údajně nezveřejní kvůli tomu, aby mohla být použita i do budoucna. Ale to si myslím, že přece kritéria by měla být jasná, to, jak má vypadat inspektor té generální inspekce, jaké by tam měly být kvality, tak by měla být naprosto otevřená otázka, tam není důvod nic tajit. Další věc je, že když se podíváme na stránky generální inspekce, tak se v podstatě nedozvíme, kdo tam je, ale na základě té žádosti informace jsem se stejně dozvěděla, že jsou tam prakticky ti stejní lidi. Takže ti lidi, co dosud jak kdyby nevyšetřovali efektivně policejní násilí, taky tam jsou dosud a mám obavy, že to nebudou vyšetřovat. Oni nemají motivaci, nemají to zažité, to je, jak kdyby naše organizace Liga lidských práv, kdyby byla najednou změněna personálně tak, že by se tam dosadili třeba právníci, dejme tomu advokátní kanceláře bývalého ministra spravedlnosti Pavla Němce, tak si myslím, že ta naše organizace by byla úplně o něčem jiném. No, domnívám se, že ta důvěra je důležitá té veřejnosti, se to nějak nastavit do budoucna. Důležité jsou, jaké bude mít priority ta generální inspekce. Jestli to bude korupce, protože dosud policie obecně vnímá ve svých řadách jako největší problém tu korupci, anebo jestli to budou základní práva občanů, zásahy do soukromí, policejní násilí a tak dále.
Domnívám se, že velkou inspirací by měla být britská IPCC. Jejich web je velmi inspirativní, stačí se tam podívat. Chci zdržovat. Takže, co se týče preventivních opatření, které se tam podařilo do toho zákona prosadit, domnívám se z našeho pohledu, že mezi priority, kde by ta inspekce měla hledat nějaké opatření, co by měla analyzovat, tak je to dodržování článku 2, 3 a 8 Evropské úmluvy. Je to právo na život, vlastně teďka se nám podařilo odsoudit Českou republiku za porušení práva na život jednoho Roma, který za záhadných okolností vyskočil z brněnské policejní stanice, takže Česká republika tam porušila právo na život, je to výzva, aby se s tím něco dělalo. Potom zákaz nelidského ponižujícího zacházení, respektování soukromí. Další priorita by podle našeho názoru měly být zranitelné osoby, bezdomovci, Romové, drogově závislí, další menšiny. Domnívám se, že ti mají strach z policie, mají strach i potom z těch vyšetřovatelů, je potřeba něco udělat s tím, aby neměli strach oznamovat nezákonnou činnost policistů. Další problematickou je oblastí rozlišování mezi trestným činem a kázeňským přestupkem. Protože když policista někoho bezdůvodně zbije, tak pravděpodobně se to vůbec k inspekci nemusí dostat, protože to bude prošetřováno jako pouhý kázeňský přestupek, pokud nedojde k závažnému poškození zdraví. A další věc, kterou my vnímáme, s kterou se na nás lidi obrací, je zneužívání pravomoci policistů k zakrytí vlastního protiprávního jednání. Typicky občan podá stížnost na policistu, stížnost je shledána nedůvodnou, ale ten občan začne být vyšetřován policií pro křivé obvinění policisty. A jsou podobné případy. A poslední věc, informace otevřenost. Tam na boku jsem dala část té stránky té policejní inspekce britské, která je velmi otevřená, tam spoustu informací. Domníváme se, že čím jsou ty případy důležitější z hlediska i lidských práv, závažnosti trestné činnosti policistů, tím víc by měla být ta generální inspekce otevřenější a tím více by měla podávat informace a doporučení. Měla by se zaměřit též na právní argumentaci. Dneska v podstatě jenom slyšíme, že bylo všechno v souladu se zákonem, nic nebylo porušeno, ale cítím potřebu, aby více odůvodňovala inspekce svoje nějaké závěry. Pak může poukazovat na příklady dobré praxe. A poslední věc, důležité je nejen informace poskytovat, ale též vyhledávat. Co jsem slyšela, tak by třeba bylo dobré uvažovat o tom, zřídit nějakou linku, kam mohou lidé zavolat telefonicky a oznámit trestnou činnost policistů, protože na 158 opravdu v řadě případů nemá cenu volat. A ještě bych poslední věc, teďka bych zmínila, spustili jsme nové webové stránky férovapolicie.cz, takže budeme se určitě snažit informovat veřejnost o jejich právech. A tímto bych předala slovo a poděkuji.